Bylo to strašně jednoduchý a strašně v dobrém slova smyslu jako překvapivý. Já jsem se ucházel o své působení v Činohradním klubu, ono to nebylo tak úplně snadné. Já jsem byl v Semaforu, Činohradní klub a Semafor patřili pod stejné ředitelství, jako by byl závod 01-05, něco takového, měli jsme stejného ředitele. A já jsem tady chtěl hrát a režisér Smoček, protože tehdy byla taková hodně vypjatá atmosféra kolem Činohradního klubu, mě o toho zrazoval. Říkal, že není dobrá doba na přestupy a pak přišel s tím, že bychom se měli nějak poznat, zaskoušet si spolu. Já jsem mu pozval na představení, který dělal Janík Rohač v Semaforu, týdenou v oblasti muzeu, no tak mě viděl se Šimkem ze Sobotou a říkal, hlejte se, já možná budu dělat Burkeho, svou hru, budu mít povolený dvě představení, nenaskoušel by se to s náma, toho Václava po Pavlu Landovským, tak jsme se tak trošku poznali a tím to skončilo. A ředitel tehdejší řekl, když tě tam někdo obsadí v tom Činohradním klubu, tak já tě tam převedu, ale jinak ne. A na jednu hledě Smoček zavolal a povídal, pane Nárožný, prosím vás, já budu asi dělat toho hejtmana z Kopníku, to bylo po telefonu. Do Vršovic do starého bytu volal a říkal, nechtěl byste v tom hrát? Já pán, no chtěl by hrát, to jako co? Pamatujete si na to? Já říkám, no tak s Heinzem Riemannem jsme to viděli všichni. Tuhle tu věc, už si to tak jako, jak se převlíkne ten hejtman na takový, ten vysloužilec, vlastně kriminálník propuštěný, který předtím byl na vojně. On to byl takový trošku notorický delikvent ve skutečnosti, to byla reálná postava ten foj. A říkám, ale hlavně furt, koho bych tam hrál? Jako, tak on říkal, druhý voják, třetí voják, první stráž, druhá stráž, vlastně nádražák. On říká, no to toho Fojta. Já říkám, aha, Fojta. A to je kdo? On říká, no to je ten hejtman z Kopníku. Tak jsem řekl, že jo, polknul jsem, položil telefon a řekl jsem své ženě, já si budu hrát hlavní roli v Činohradním klubu jako svou první roli. Takže to je zázrak. Tohle se přihodí herci takovýmu jako já, z kabaretu, když dostane takovouhle nabídku, tak to je záda. Činohrný klub v tehdejší době byl opravdu těleso v ohrožení. Ty lidi spolu tady zažili nádhernou éru a pak zažili docela brutální a bezohledný bolševický tlak. Už byli první padlí. Už tu někteří lidé, kteří profilovali Činohrný klub a patřili k němu jaksi neodmyslitelně od začátku, už tady nebyli v tehdejší době. Režisér, já nevím, Kačer už tady nebyl, už tady nebyl Pavel Andovský, už tu nebyl Jirka Hrzán v 80. roce, o kterém mluvím. A ten soubor byl maximálně jaksi, měl všechny tykadla, a je to sebezáchovná záležitost proti jakémukoliv cizorodýmu tělesu. Jestli to není fízel, jestli to není člověk, který bude rozkladným elementem, nebo odkud přišel, odkud je nasazený, co má za sebou ten člověk, s jakým jsem jde posláním. Tohle nebyla šťastná doba. A já jsem si řekl, že bych strašně nedat sem takzvaně jako spat z višně. Já jsem samozřejmě některý kluky znal, protože jsem s nima už pracoval v televizi tehdy, jsme se potkali nebo na nějakých filmech. Pro mě Petr Čepek nebyl jaksi neznámý člověk a Pepa Abraham a tak. A já než jsem sem šel, tak jsem opravdu vešel. Pár lidí, které já jsem pokládal, že jsou to tvůrci názoru, nebo strážci názoru Činohrního klubu a řekl jsem jim, že bych sem strašně rád šel. Že si to sám dovedu těžko představit, jak se to povede, to angažmá mě, jak se vyvede, že to je riskantní záležitost, to ve 42 letech zkoušet. Že to už je hodně riskantní záležitost, ale že bych to zkusit chtěl. A
když kluci na to kývli a řekli, ale jo, přejď, zkus to prostě, a viděl jsem, že by to prostě přijali, tak jsem teprve to rozhodnutí udělal. Já jsem přesvědčen, ale já jsem měl takového patrona, Péťu Čepku, já si myslím, že nade mnou hodně držel ruku a ztratil tady za mě slovo, protože ta šatna je zvláštní, jako fotbalová šatna, je herecká šatna, je takový organismus a není dobrý přijít někam jaksi proti vůli šatny. A já jsem měl takového patrona Péťu Čepka, jsem mu do dneška za to velice vděčen, když už je v hereckém nebi Petr. A myslím, že mě ze začátku teda pomohl hrozně moc. A pomohl mě samozřejmě Láďa Smoček, který se mnou, protože Láďa Smoček je britský gentleman vychováním a jednáním s lidmi. Od začátku se mnou jednal jako prostě s partnerem, to bylo ohromný. On se mnou nezacházel jako s člověkem, jako který má za co být vděčný a který přišel z kabaretu a víte, kde teďka jste, člověče, a u nás se tohle nedělá, tak ne. On byl noblesný a byl to strašně krásná práce. A spoustu věcí jsme zkoušeli velice tvrdě a pracně a spoustu věcí, jak říkal Láďa Smoček, k mému velkému překvapení jsme takzvaně udělali na domluvu, na to, že to bylo naše první setkání. Řekl, takhle, tak aby to nějak mělo být, já jsem to tak nějak jako předvedl. A on řekl, no, tak necháme, nebudem už, ne, takhle to necháme. A to krásná práce. Co bylo plus? Určitý věci byly určitě plus, věrný věci třeba. Malé jeviště, těsný kontakt s diváky. Malé jeviště, těsný kontakt s diváky. V tomhle byl Semafor s Činoveným klubem velice rovnocený. Někteří herci z velkých divadel mývají v malých divadlech, kde je opravdu si na toho diváka mohou sahnout, tak si mají docela velký problém. A navíc jsou zvyklí někdy hrát trošinku jinak. My jsme teda jako hráli samozřejmě zběsile a šíleně v Semaforu a naplno všechno. A já ještě, který jsem tam hrál takovýho toho děs a běs, tak jsem opravdu hrál moc. Tak jsem měl samozřejmě spoustu zlozvyků a možná, že některý mám z nich dodnes a už se jich ani nezbavím a možná ani nechci se jich zbavit. Možná, že to patří k rukopisu, nebo si to můžu aspoň namlouvat ve svých 70 letech. To je můj rukopis, ať mě to nikdo nebere. Tak, ale měl jsem samozřejmě takové zlozvyky, které bylo třeba odstraňovat. Muselo se s tím něco dělat, na který mě vždycky pan režisér upozoril, říkal, tohle to ne, to je to jako moc, nebo tak, nebo na tohle se, víte, vy tam máte ve zvyku, tohle nedělejte, protože uhlídejte si tohle, to zase jste to udělal. To, no, nebylo by to dobrý. Ale, a druhý plus bylo, že ten žánr zvolený, protože tady k té tragikomedii vždycky měli blízko, a že ten žánr chvílema byl velice komediální a velice zvěstělý, že to bylo našlápnutý. A pak tam byly prostě scény, s kterými jsem se setkal opravdu poprvé, tak říkajíc, speciálně scéna s Oprechtovejma, s Zuzkou Vondráčkem a s Kateřinou Frýbovou, která hrála Oprechtovou. Tak ty byly jako v takovém zvláštním mladění. A mě osobně, co dělalo úplně největší potíž, tak to je tam jedna malinká scéna, umírá Anička, myslím, že tenkrát jí hrála mladá Kačerová na premiéře, ale pak jí taky hrála Veronika Freimanová. A ona umírá na tuberkulózu a já jí čtu pohádku, to byla scéna, která byla vysunutá úplně na Forbínu a tam jsem nějak nedokázal překonat ostych, tam prostě jsem furt s tím měl problémy. A Láďa Smoček řekl, vemte si brejle. Když byste starý, už byste mohl čít s brejlema. Jsem si nasadil optický kulatý brejličky a jak když si člověk vleze za zeď, a ono to fungovalo. Ostrych byl pryč. To je zvláštní. Je to maličkost, ale funguje to. Je to vlastně maska. Je to maska. No. Tak. Míša Štybich. Sluníčko, tmel Činoherního klubu, geniální herec, já si myslím, geniální herec,
který na pětníku tvořil figury, na který se nezapomíná. Toho se miloval, hraje tam nádhernou figuru prostě toho starostu. Látka se srazila. To budu slyšet, až budu umírat, tak tuhle tu repliku budu určitě slyšet. Látka se srazila, Míšánka. Jirka Hálek, Krejčí, nezapomenutelný a zároveň pak nádražák, Rudínek Hrušínský, báječný prostě, Olda Wiesner, oni byli taky kluci mladý strašně, samozřejmě, oni taky jako řáděli, Olda Wiesner, jako pan vyšetřující, úvodní asi 12 stránek dialogu, s Cízlerem, že jo, prostě s Jirkou Cízlerem, který mě vyšetřoval. A někdy to bylo i krušný prostě, protože vždycky, kdo vyšetřuje, ten musí znát bezpečně text. Takže bylo pár repríz, kde jsem odečítal jaksi z očí. Vy jste mě asi, pane komisaři, teď budete ptát, kde jsem byl včera, já vám to řeknu rovnou. I to tam bylo prostě Vejtmanovi. No, byla to plejáda, Jana Švandová, Nina Divíšková. To byla velká ansamblovka. Vzpomínám na všechny a můžu říct, že za celé to zkoušení jsem se nedostal do nějakého konfliktu s někým. A dokonce jsem měl takový, možná, že to člověk nevnímá, ale možná jsem měl docela pocit, že mě snad, že mi to přeju, že jsem tu roli dostal, což jestli je pravda, ale chtěl bych, aby to takhle bylo. Byli prýma všichni. No, by se dál hrát samozřejmě, ale to hlavní velké téma, to je asi pryč. Taková ta spoura, jaksi proti totalitě, nebo zesměšnění takový toho pruského drillu, který v uvozovkách mohl být tím komunistickým drillem, který dusil lidi svobodný a tvůrčí. Možná, že tohleto, dneska by to bylo spíš asi o té mystifikaci, jak funguje. Asi bychom ji četli možná trošku jinak. Že zloděj, páni ve fraku, každý jim věří, bych z toho tak trošku asi cítil to verichovské ladění. Takovýhle, no a kdyby ho hrál, no tak on by mohl být starý nakonec jako já. No určitě by byly asi pravdivější takový ty pasáže o stáří, o smrti, které tam byly, protože o tom už taky člověk asi něco víc ví a víc o tom přemýšlel než tehdy. Takže si myslím, že tam by byl člověk možná trošku hlubší. Ubylo by skákání, ubylo by nějakých takových těch věcí, takový ty, určitě by to nemělo tu elastičnost a ten švih, který to mělo. Ale bylo by to možná v něčem zralejší, no. Já jsem tady pak hrál hodně premiér, jsem tady udělal, i když oproti jiným divadlům samozřejmě málo, protože tady je vysoká reprizovost a my hrajeme kusy strašně dlouho proti jiným divadlům. Takže normálním repertoárovém divadle bych měl třeba třikrát tolik už nastudovaných her za sebou. A hodně jsem dělal Záďou Smočkem. Užil jsem si, myslím, docela úspěšných premiér, které byly skvěle přijaty jak diváky, tak publikem. Takže jsem měl rozpačitý premiéry, ale nechci být jako nějaká panna, jakože poprvé to bylo úplně zvláštní, ale můžu vám říct, že ten pocit, který jsem měl, když jsem s manželkou někdy v 17:30, v tom únoru, myslím 12. února, opouštěl divadlo a stáli jsme na tom chodníku tady v těch smečkách, tak jsem opravdu objal svou ženu a na chvíli jsem byl v hereckém nebi. Takhle jsem si představil, že to je herecký nebe a že na chvilku v něm jsem.